Je pozor, to je strašná rána, ovšem, vážení diváci. Ale fotografové utíkají před pneumatikama. Tak tohle byla největší havárie, kterou jsme viděli za poslední tři roky. Ale to vypadá na Audi. No Audi jasně, trojka. No, McNish. Alan McNish. Strašná rána, fotografové naštěstí snad nejsou zranění. Obrovská havárie, ale obrovská, strašné štěstí, snad strašné štěstí, nebo to obrovské štěstí. To málem přeletělo ty pneumatiky, které tam jsou. Tak to jsou hrozné situace, ale McNish zůstává v voze. Tak Tomáši, my ti pro tuhle chvíli poděkujeme. Tomáši. A spojíme se později. Tak jo, děkuji. Ahoj, opatruj se. To byla hrozná rána. Antoine Beltois v tom Ferrari. Pojďme se ještě jednou. Alan McNish škrtl si a pod obloukem Dunlop přesně do té bariéry. To je obrovská, ale obrovská havárie. Snad všichni fotografové a maršálové budou v pořádku a samozřejmě i Alan McNish. Tak tohle vypadalo otřesně, ono samozřejmě ty karbonové díly, ze kterých je to auto sestavené, se rozlétly na všechny strany a ještě zdramatizovaly v podstatě celý ten obrázek, ale tohle je velmi otřesné. Pojďme si přát, aby skotská legenda byla v pořádku. Z pohledu Alana McNishe, on se snažil předjíždět, ne, tak to bylo z pohledu toho druhého Audi, snažil se předjíždět to pomalejší Ferrari, které zřejmě tam nenechalo dost prostoru pro něj. Oba dva vozy se střetly a Alan McNish skončil prostě v těch pneumatikách. No, nejenom v pneumatikách, ty tam vlastně jako můžou pomoci, ale v takovéhle ultra ráně v žádném případě. To je obrovská rána v obrovské rychlosti, ale Alan McNish je venku a vypadá v pořádku, skvěle. Alan je otřesený, to jednoznačně, podívejte se. Skvěle, Wolfgang Ulrich slzy v oči, já se mu vůbec nedivím. To byla strašná rána. A lidé tleskají, tak to je všechno dobrý. Všechno dobrý a snad i fotografové tam jsou v pořádku. To jsou ty situace. To jsou ty situace, pojďme, které patří k hlavám závodění. Ještě jednou. Ale McNish to tam jel po vnitřku, ale vypadalo to, že to Ferrari z té nejpomalejší kategorie tam začalo zatáčet. Trefilo McNishe do toho zadního kola. A tam dokonce jeden z těch fotografů lehl tam k zemi, zřejmě ho tam přitlačila k zemi nějaká troska, ale snad bude v pořádku a podívejte se na tu reakci Wolfganga Ulricha. Ještě k té havárii bylo, to je velice ošemetné hodnotit Antoana Beltoise ve Ferrari nebo McNishe, protože byly tam dva prototypy, jedno pomalé Ferrari a v tu chvíli v té rychlé zatáčce to jsou všechno milimetry a tisíciny vteřin rozhodování, takže Alan McNish to tam pustil po to Ferrari a bylo. A podívej se tady na ten nos, který byl v podstatě nedotčený i po takovéhle havárii. Tam ta pevnost toho vozu zepředu je obrovská. A co k tomu říct víc? No, třeba to, že opravdu ta technologie současná je opravdu kosmická, to znamená, že i tyto sports cars vozy jsou podobně jako vozy Formule 1 tak super bezpečné a pevné, že lze přečkat i takovouhle hrůzu ve zdraví. Tak takováhle obrovská bouračka po hodině závodu znamená pochopitelně i konec jednoho z vozů Audi a také to, že Tom Christensen se nedostane vůbec do závodu, ale to potkalo i Sebastiana Bordese v loni, závodník, který vyhrál pole position a měl jet po Pedru Lamim, kterému ale odešlo zavěšení, tak prostě vůbec se do závodu nedostal. To je prostě... To je sport, to je, sport, no, to je, Le Mans. To je osud Le Mans. No. Antoine Beltois může pokračovat se svým Ferrari 458 Italia. Ano, takže je to rychlejší Ferrari z té kategorie GTI Pro. A oproti tomu Audi to dopadlo úplně ideálně. Tam šlo jenom, to byla v podstatě pusinka, to byl maličký dotek, který ovšem to Audi rozhodil a Audi se urvalo a letělo ven. Ještě jednou. To byl možná záběr přímo od Alana McNishe. Uvidíme, co nám pustí ještě režie. Ale co si ještě řekl Bélo, je jasná pravda, ale u toho Toma Christensena najednou všichni víme, že nemá šanci prodloužit svou triumfální sérii 8 vítězství na 9. Na deváté vítězství. A ještě jednou. Ferrari tam jelo ve své stopě. Jenom Alan to chtěl prostě říznout a to nebyla žádná, že by blokovalo to Ferrari, ale jelo svoje.
Já mám pocit, že tam neměl místo, aspoň tak, jak jsem to viděl já. V podstatě, že to Ferrari si možná nevšimlo, že tam jsou ty prototypy dva. To jsem chtěl říct, Alan McNish nebyl vidět totiž. On byl schovaný za tou druhou Audinou a na poslední chvíli, jak to dělá Alan McNish a velcí závodníci, to tam takzvaně pustil. A v tu chvíli to jsou mikromomenty, kdy se toto bohužel může stát. Ale naštěstí vlastně, to vypadá dobře. Když jsem si teď uvědomil a mluvil jsem o tom karbonu, tak bylo to něco podobného jako takové ty největší crashe z DTM, kde se taky jezdí s těmihle šasy. Prostě jakmile přijde tvrdší náraz, tak se to celé rozlétne na kusy. Přesně tak. Ale i tam v DTM naposledy třeba Alessandre Prema loni, to byla hrozná... Viděli jste, jak daleko ten vůz letěl v tom kontaktu. Máte pocit, že je tam dost místa, že kolem toho Ferrari se můžete protáhnout a v takovýhle rychlostech stačí minimální kontakt a viděli jste, co to udělá. Důležité je, že se Alanovi nic nestalo. He's fine, and we are ready to fight the next race, no problem. But we see the tears in your eyes, and it's such a hard thing to get out of the race. Vidím v tvých očích slzy, je velmi těžké se před to dostat. Přes to dostat, ano, je. It's difficult. Ano. Thank you very much. Pochopitelně je to šok, jsou to kamarádi, kteří spolu vyhráli šampionáty American Le Mans. Pochopitelně to napětí, ten šok způsobuje i u chlapů tyhle ty situace, jak také jinak. I doktor Ulrich byl hodně na měku v tu chvíli.